Takže čau lidi, já vás vítám u tohohle videa. Dneska tu máme Bloomster 6, který jste už mohli vidět na mém kanále na silvestrovský speciál minulý rok. Byl to teda hodinový speciál, takže jako, ještě jsem v té době neuměl stříhat, takže jako bylo to takový zajímavý. Takže the balloons have taken over our town. Balónky prošly přes náš ten. Musíme zastavit ty balónky, aby se nedostaly přes naší základnu, přes naše město. Tak jo, tak jdeme. Jinak, it was easy, right? Jo, to bylo easy. Já se tady zapnu show start. Ano, a vlastně, jak se dneska máte? Jo? Byl bych rád, kdybyste, prosím, mi dali odběr, protože prostě já nemám úplně nevím, jestli úplně se mi líbí, teda jestli se vám líbí moje videa, ale moc by mě potěšil váš odběr, protože já se snažím mít takovou trošku kariéru youtubera, ale úplně se mi to nedaří zatím, takže jako je to pěkně na pytel, ale kdybyste mi dali odběr, tak bych byl moc rád, velmi rád. Koupíme ti tady jeden level Quincy. Jo, Quincy. Dobrý. Fakt bych byl moc rád, kdyby si mi dali ten odběr. Děkuju moc. Každému, kdo se dívá na tohle video a dá odběr, tak vám moc děkuju všem. Ale koho vezmeme? Ice Monkey, takže dokáže freeznout balónky, ale zároveň jim dává damage, což takový glue gunner ze začátku neumí. Budeme vidět. Jak se dneska máte lidi, můžete mi to napsat do komentářů. A se vám dobře. Poslední round. Já jsem teda jednou Ice Monkey, ale ta se vlastně nedostane moc ke slovu se nedostane, bohužel. Ale zapneme Quincy mu ten a ten to tady všechno. Hele, dostala se. 100 krásných. No, tady budeme mít dalších 50. Nice, už máme 150. Jo, 20. Tak jo. Ty krásu, jo, to jsem nechtěl. To se posunu takhle sem za chvíli. Tu krásu. Cyber Quincy skin. Nebo Wolfpack Quincy skin. A ten je taky pěkný. No. Tak co bychom mohli dát za mapu? Zkusíme tady, nevím, jak se jmenuje. No to je jedno, takovou tu čtverečka, to je jedna z nejdelších map ve hře. Jdeme takhle, tam měla takhle jednu tu. To jsem podělal, dobrý, máme ještě na jednu Dark Monkey, tak jdeme takhle sem. To bychom měli zvládat, protože tohle je zatím jednoduchý. No, tak jdeme chvíli tady čekat, ale upgrade na tu. Co ono bylo vlastně dobrý, tady ty icicles, large radius, může praskat balónky, freezovat balónky ve větším tom.
ve větším jakoby území. Boomerang, bomb shooter, tech shooter, glue gunner. Si vezmeme boomeranga, že ten je taky dobrý do začátku. No, necháme ho. To je blbost, tak. Takhle to bude lepší. No. Tak necháme tady naše opičky trochu. To. Počkejte, takhle přihodím kamaráda. Improved range. Yeah. Ranks. No, prostě boomerang je lepší. Asi. Dejte mi kejmou balonky, aby viděli kejmou ten glue gunner. Ten taky dobrý. Může zpomalovat velmi dobře. Jako je to fakt výborná ta. Hele, lidi, já vám tady asi dám takový menší, takový jako menší, ježiši. Omlouvám se lidi, já jsem dneska nějaký zmatený. Já vám tady dám i nestřih, ale protože já to tady zrychlím. No. Když tak mě můžete mě opravit do komentáře, já se to nepamatuju. Počkej, faster throwing, ježiši, já jsem chtěl to druhý, no to nevadí. Level 5. Bomb shooter, tech shooter, bomb shooter. Asi mám plošný takže. Takže to je velmi dobrý. Velmi dobrý. Hlavně dokáže praskat ocelový balonky. Ještě jsem hodně toho glue gunnera, když jsme se vymkli. Za chvíli jsem i zapomněl na konci. Vidíme takhle sem, dáme mu lepší ten bonusový levelík. Dáme mu bonusový 2 možná. Bomb shooter. Yes, vezmeme extra range. To je větší range hodně. Deep freeze. A vezmeme tech shooter. Tech shooter je dobrý tady na té mapě dát ho tady takhle doprostřed, jak já tam mám tady sklonky, tak tady doprostřed je dobrý dát tech shooter, ale jakože už tam mám obsazený to místo, tak ho dáme takhle sem. Glaives určitě. Heavy, bigger bombs teda, heavy bomby jsou až potom. A už tu máme gameovou balonky, sticker glue, crossbow, dáme crossbow, tady dáme bigger bombs, dáme glaives, sticker glue, jo. Hele, jsme, yes, ale počkej, koho vezmeme, asi snipera. Sniper je jedna z mých nejoblíbenějších opiček, takzvaně. Vy ho můžete dát až tady takhle do rohu. Jo, já jsem se tam dal pěkně na nic. Protože ho tam nemůžu upgradeovat. Tak go. Dáme takhle do rožku. Čte se. Co pak tu máme? Asi faster shooting, protože Ring of Fire je potom velmi dobrý upgrade. Tebe, ale dáme ti freak bomby. Tobě fast ten. A já chci Night Vision goggles. Takže chci, aby si viděl game balon. Já znám helipilota. Je velmi drahá opička, ale nechci follow touch, patrol points, dáme takhle a takhle. Třeba on tady bude takhle lítat a střílet.
A ještě potřebuji tady ten upgrade, ten Pursuit. A ten bude jakože... Ten mu bude pomáhat v tom, že bude moct lítat kdekoliv, nebo prostě bude lítat za balónkama. Takže to bude velmi dobrý upgrade a velmi důležitý, bude fakt jako užitečný, takhle. Triple shot, dáme to na tebe. Warning, Camo Balloons. A vezmeme Monkey Buccaneer. Cryo Cannon, budeš mít kanon, nebudeš. Tak dáme takhle sem, zatím. Even faster firing. Ještě rychlejší střelba. Stronger glue. No, to počkej. Mermanky. A jo, tady je vlastně ta nová. Jsem ji teda ještě nehrál, protože jsem ji nehrál. No, protože jsem mi prostě smazal účet, no, takže jako tak nějak, máme tady monkey, to nevím, jak se jmenuje tohle, Beast Handler, jo. Tady Wizard Monkey, Super Monkey, jo, tady máme Helipilot, a už máme tento upgrade, jej, může lítat sám. Tak teď budeš lítat úplně všude, ti říkám. Teď budeš úplně u všeho. A už vidíte, jako lítá jakoby sám, tak. Jej, vyhráli jsme. Co to je za totem? Nebo totem, no. Nevím. Soška. Netuším. Takže bychom chtěli tady ten nemáme targeting, takže půjdeme po dolní řadě. Dáme si free play, děkujeme. Uvidíme, do jakého kola se dostaneme. Bo to... Snad to bude co nejdelší, to snad bude. Hele, heavy bombs, yes. Ty krás. Ale Kvěnce už taky vidíte. Kdy on vlastně, od jakého on vidí? Od 5, od 5. levelu vidí Camo balónky. Ne, to snad zaplo velmi dobře. Fortified. Mortar. Určitě se nedostaneme jako hodně daleko, protože prostě nemáme na to prostě ještě. Ale taky se mortara. V podstatě můžete taky umístit kamkoliv, takže ho umístíme třeba sem. Třeba target, tak. No, tak jo. Ale jak už jsem říkal na začátku videa, prosím, jestli byste byl bych moc rád, kdybyste mi dali odběr, a jestli jste to dokoukali až sem, tak si myslím, že by to bylo fér, protože jako stejně se na moje videa koukáte, takže jestli jste to fakt dokoukali až sem, tak by to bylo velmi dobré, a pro mě, tak i pro vás, že by vám neutekly žádný nový videa, takže jako já si myslím, byl bych fakt rád, normálně jako mega rád, až bych řekl jako. A no, fakt bych jako byl rád, no. Fakt by mi to pomohlo i ve tvorbě. No, já tady nechci víc nějaký dlouhý dialogy o tom, ale fakt by mi to hodně pomohlo. Jako dalo by mi to i tu motivaci, takže
Takže si myslím, že pokud jste to dokoukali sem, tak by to bylo pro všechny dobré. No, na strong je dáme. Hele, Quincy. Lots of camo ceramic balloons could wreck your day. To může zničit jenom Quincy. Ne. Jo, dobrý. Dobrý. Tak pojďte do mě, ať je po mně, teda co? Jinak dnes teda chtěl bych, aby vycházeli, já vím, nikdy jsem to nedodržel, ale chtěl bych, aby videa vycházely 2krát do týdne. Jako nejsem si úplně jistý, že jestli to budu stíhat, ale 2krát do týdne není zas tak často, takže bych to možná stíhat měl. To jsem jemný takhle. A jenom abyste věděli, že to bude vycházet nejspíš 2krát do týdne videa, tak aby vám teda nějaký neuniklo, když se na mě rádi koukáte, tak mi prosím dejte odběr, červený tlačítko dole pod videem. Moc děkuju za všechny odběry. Že jako... Hele, jako máme teďka 60 odběratelů, tak nevím, do konce roku, no, do konce ledna, jestli bychom dali 100 odběratelů, já jsem skončil. Ty kráso, co? Ježiš, já tady mám toho, že jo, snajpera, no tak ten mě zachraňuje. Tebe takhle hodně pár levelů. Oh yeah. A pojďte. Pojďte balónky, nebojte se. Za chvíli chcípnu, ale to nevadí. Jo. Camo lead balónky fakt nepopnu. Dobrý, ještě, že mám Quincyho. BFB? Ano. Tady máme Bigger Blast. Hele, level 13. 50 monkey money. Motors. Jo, tak ten má totálně nalostřený vrtule. No a já jsem mrtvej. Já jsem úplně Karel. Cože? Ta Ice Monkey měla největší pop count. To jsem nečekal teda. Jo. No, tak jsme skončili. Ne. Nice. Máme hodně toho. Ale k čemu jsou takové ty sošky, co jsem získal? Jo, Monkey Knowledge. Jo, já jsem to teď dlouho nehrál, takže nevím, k čemu jsou ty sošky, ale... Je to nějaký nový hero? Je tu. Rosalia. Tu jsem ještě neviděl taky. Jak všechny ostatní jsem viděl. Corvus, Geraldo, no jasně Psy, ten už je tady dlouho. Zbytek už je tady dlouho. A Benjamin, to je taky dobrá opička. Dobrý ten Benjamínek.
Challenges, tutorials, experiments. No, to bude asi pro tohle video všechno a čahoj lidi.